Pekáře. Takže sice to chlapi z Oprechtí zvládli, ale určitě nebudou spokojení. Výsledný čas 18,950 určitě na body nedosáhne. Ale když se podívám na levý terč, ten byl stražený v čase 13,646 tisícin. Je to škoda, je to škoda. Oprechtice zatím drželi po třech odjetých kolech druhé místo v Moravskoslezském.